se nacházíme v Cusku, v sídle králů za doby Inků. To za náma, to za mnou, to je Coricancha. Zde sídlil inský král. Já předpokládám, že pokud to byl král, který měl takhle mocnou říši, takhle vyspělou říši, že jeho sídlo bylo to top, co uměli postavit. Tak se podívejme, co postavili. Podíváme se nejdřív na tu spodní část, na hrubé neopracované kameny. Podíváme se na tu hornější část, tu zítku, tu červenou zítku. Vidíte, jak drží perfektně linky? Já ty perfektní linky nevidím. Já vidím, že ty šáry šly nahoru dolů, protože jednoduše neuměli udržet rovinu. Neměli vodováhu nebo něco podobného. Oni to neznali. A protože to neznali, tak se snažili udělat kopii Machu Picchu. Ale pouze kopii. A když se podíváte na výsledek, tak vidíte, že skutečně ty šáry nemají nic společného s rovinou. Když se podíváte odtud, jak je zeď rovná. Vidíte tu horní rovinu? To, jak šlo do oblouku, to, co mělo být rovné. Tu zeď, jak měla být rovná. Ta zeď, která měla být rovná a jde plus minus půl metru. Vidíte zbytek hrubých kamenů, když se podíváme výš. Budova je samotná, pouze z hrubých kamenů a je tam malta mezi tím. Když se podíváme na ten černý kámen, opět linky do šálu, nic takového. Když je to křivý, je tam sice náznak toho, že to je navázaný na sebe, že ty kameny mají více úhlů. Ale podívejte se, s jakou přesností. A zase, bavíme se o měkkým kamenu, nebavíme se o žule. Takže když na Machu Picchu uměli udělat žulu do tak perfektních tvarů, tak proč sídlo králů, které by mělo být to top, není aspoň tak dobrý, jak Machu Picchu? Je to z měkkého kamene, je to z pískovce. Ta černá, to není pískovec, to předpokládáme, že je čedič, což je rovněž měkký kámen. A přesto to mají takhle bídně postavený ve srovnání s Machu Picchu. Pojďme se podívat na další detail na hradu Coricancha. Pojďme se podívat, jak jim šli srovnávání úhlů. Tady se jim rovina povedla. Povedlo se jim srovnat tenhle úhel s tímhle úhlem. Asi 3 nebo 4 cm se jim nepovedlo, ale Machu Picchu bylo s přesností na milimetry. Podívejte, co tady mají. To jsme na Machu Picchu neviděli. Na těch původních stavbách, na tom nejstarším. Takže to je další důkaz toho, že inský král bydlel v kopii Machu Picchu, kterou možná Inkové stavěli. Možná. Každopádně je to kopie a s kvalitou Machu Picchu nemá nic společného.